Na čtvrtém místě se umístil tým Inside Games Mantari Shiageho. Jak se vám turnaj povedl nebo nepovedl? No, tak opět jsme nesklamali a zase jsme čtvrtí jako na každém turnaji. A trénovali jste nebo jak jste chtěli? Určitě jste to chtěli prolomit, co jako, si budeme povídat, že jo? Pokaždý to chceme prolomit, ale takhle dba je pořád nad náma a vždycky skončíme čtvrtí, i kdybychom trénovali jak chceme. Co dneska byl ten hlavní point toho, že jste zase čtvrtý? Byly to některý z týmu nebo nějaký vaše špatný picky, no, případně hra někoho z vašich hráčů? No tak jakože jsme celkem šli YOLO komp v semifinále, kde jsme vlastně pikli Malphite'a na mid a zkusili jsme to přesto potahat a nějak nám to nevyšlo, protože jsme moc tradeovali věžky a nakonec nás vysnoubolili. Není to právě tím, že se pokoušíte o takovýhle víc crazy, víc bláznivý věci? Tak jsem zkušen náhodně, že překvapíme nepřítele, taky nám to nevyšlo. Tak už nevíme, co dělat, tak zkoušíme cokoliv. Ale to není na každém turnaji, že takhle zkoušíte a pak to dopadá, no, na to čtvrté místo. Občas se i snažíme normálně. Jak jste probíhali online kvalifikací? Šlo to v pohodě? Online nebo kvalifikací, tak to šlo krásně, to jsme vlastně nic neprohráli. A co offline akce? Jak se ti tady líbilo, jak se ti hrálo? Bylo to i super. Jak budeš vzpomínat na Banky Connect Challenge? Co se ti vybaví, když se řekne? Opět čtvrtý.